Výprava. Frištenský půjde v čele výpravy. Nikdo tam není. Staník. Co novýho u Číňanů? Ne. Bude koleno? Koleno u Číňanů asi čínské ne. koleno. Ale teď byl dlouho, než bych to všechno natočil. Máme pár minut. Pan průvodce. Přesednu na Bčko a to jsou ty vytáhnice. Ty máš pivo. Takže se to ne. Počkej. Já myslím, že máš kofolu nebo něco. Tak. Počkejte, tak. Na zdar druhýho pivního. Ale jako hospodská, podívej, já ti to pak ukážu. Šéfe, s tebou ještě. To je moje. Ale počkej, hned se ti budu věnovat, ne? Ahoj. Ahoj. Já se k vám nedostal. A jsem to Jste to mohli nechat to na nádraží, co? To je tu tašku. Kufr, ne, tam máme duchný. Ne, tak si nepůjdeme okolo. My když jsme vylezli se 4 spacánkama, tak si zjistili, že u nich budeme bydlet, ale vy teda vím, to je. Nazdar, Vítěl. Ahoj. Pice. Poprvé jsme se fotili ve fotícím automatu díky sestře. Ale dobrý, no, ale tak ještě kousek a bude to perfektní. Ještě párkrát a bude pak mít na tohle. No hele, oni nejsou zvyklí na 2 hlavy, víš, vždycky si asi No to jo, cítí jenom tam není jeden, místa, tak no. to Koleno Štěpán. Cože? Praha je prý nějaký bohatý město. Musíme tak zdokumentovat, to až bude hlad. Staníku, to, co schováváš, patřilo paní Vrchní. Hele, kamera to má a za 3 roky už se nikdo nebude ptát. Jako. To už je promlčený. No teda. Si vyrazím na ten záchod, teda než Já jsem nestíhal, jako všichni 3 byli zajímaví. Maru dává do dna. Pak když půl litr nepoužívá jako čočku, aby viděla. Jo, dokonce. Výborný. To jako jinak taky chutnalo, taky nechutnalo. Budeme hlídat. Hlídej, veru. Ano, pobyli hlídej, já zvládám. Ano. Návštěvníci opouštějí první hospůdku. Já jsem vypla jaký si. Ano, my ti to spočtem, neboj. Vůdce zájezdu, podívej. Vedoucí zájezdu. Počítejte se. Ano. Spokojená? Moc. Spokojená. Výborný to bylo. Dobré to bylo. Pocity pro prvního schůdce. Perfektní. Jo, bylo to dobré. Jaký bylo pocity? Skvělé, špatné? Jaké to bylo? Jaké to bylo? Pocity? Výborné. Pocity skvělé. Skvělé. Báječné. Jsme přežraní. Tak
ale vrátil se z přírody, co vy Čepice a la pouštní bouře. Nějakýho Ebremse máš v záloze, víš? Karlo. Ještě nemám nikde natočeno, jak strejda jde. Takovým dlouhým krkem, hele, s tím deštníkem. Ale už jsme tady zázdy, tady jsme byli nedávno. Ale mají dobrý pivo. No, ale vlastně A tam právě strejda Šotek říkal na záchodě, no konečně vidím něco světlého. Protože tmavý pivo u fleku se nám úplně nezamlouvalo. No? Ale on to pusu taky nezavře, co? A ne, tak on je z rodiny. Ne? Nezdrejte mi. Tady se kujou pikle. Můžete? Tady se kujou pikle. Kujíme. no tak to je originál. Hele, máš mu pičku, počkej, Stíme. Hele, počkej. To není dobré. Já to bych žádný dešník jenom. Prvního nebo pátého patra. Na ulici takhle jde dolů a Ej, ty jako muší, jo? to zadáčo. Je že se mi hrozně hodíte k tomu Národnímu divadlu. Doba obrození je tu. Pak nějaký turisti. Chtělo ještě lepší ty kostýmy na ruku obrození. Skupina se nám roztrhla. Kde jsou? Oni na tebe čekají. Já jsem to řekl dvakrát, že jsi my tady jsme a to tačka řekli, to oni nějak nevěří, jo? nepochopil. Ukaž se jim, prosím tě. Už je vidím. Ne? Prší ti na kameru. To je fakt směska, co? Podívej. Tady se nám zaseklo 19. století s 20. Nebo ne zaseklo, ale smíšilo. Tam chybí jenom budoucnost. Můj vůdče. Můj vůdče stále na tebe čeká. No, půjč mi dešník. Tam se Libora platí. Půjč mi dešník. Przez okno. Destra, czyli wyrzucamy przez okno. Víťovi nezničáš. Tanečky, jo? No, už jdeme. A deštníky vidíme deštníky. Budeme znát hledu trošku. Ať teďka někoho plesknu tou síťou po hlavě s těma okurkama. Šlapeme Nerudovkou. Že by pocestný. Bramborovými šíšky. Tudy speciál.
Strejda z Moravy přijel. Strejda z Moravy přijel na návštěvu. S tetou. Z Moravy. Co tak ty jsi nějaká rozverná? No, neměli absintovou zmrzlinu, tak To je takový zklamání. zklamání. No, tak se to ne. Co je to za kůly tam? To je vyhlídková koule. Tady je. Už ji mám vyhlídkovou kuli. Ano, zvítězili jsme nad kopcem. Vůdce nás vede. Javol. Já taky. Přátelé, to je ale pohoda ten výlet. Kameramane, To je jak se pohoda. máte? Máme se statečně. Další vášter. Svatý Norbert. Já nedohlídnu nebo co? Tak musíme takhle. Máme teda objednaných Jsem těch neviděl, 5 ukáž, je tam tě. 3 litrový čbár. Tady střídali support vždycky. To je 6 10 třetinek. Tady ještě ten jeden. Já vím, tady chceme... No, to nebude moc pěnit. To bych musel jako opravdu pomaličku čůrat. Třečky. Tak nebudeme ťukat, musíme. Na zdraví. Takovou ovocnou. To je hrozně těžký. A dožina. Obětuju se teda. Že je to pro vás, tak se obětuju. 3 litry jenom. A teďka sledujte, jak nám to bude strejda točit, aby to bylo s bublinkama. Nová profilová fotka na Facebooku. Kristi, ale až do dna, ty jsi neviděla postřižiny. Jo. Chtělo se vychladit. To jsem nacvičila na tvé fanky. Až do dna, fakt. Příště, na tvé svatbě jsem to nacvičila. Dáš ještě ten zbytek? Mělo by to. Musíme ty obličeje, potom jantaru trošičku zpracovat. Jo, no. Hodina pokročila, promile stoupaj. Pane Zeman, srovnejte se. Já mám jenom podebraný palec. Máš všechno, mám teda baťku všechno. Máš, jo? Nikam nezdrhá. Čau. To je trenér. To je náš sen. Tak až budeme mít toho třetí, potřeba se zadaří. Musíte nějaký méně divoký. Máme nějakou špatnou ruku, ale Makr. náš drak.
Jo, stále tě hlídá. Hlídá, si tě. počkej. No, nikam nechoď sedni. Strýček na výletě, v pohodě. Jantar dělá divy, pšenice dělá krok lehkým. Já jsem si říkal, že jedeš k Milošovi na... My tam nic jiného nemáme, než náš majetek. Jedeš bydlet k Milošovi? Jedeme k Milošovi na hrad. Dobrý, Jak to, že se to vypíná ta kamera furt? Tam nějak veselo na hradě. Tam nějak veselo na hradě. a pojď mě. Tady obchodní a máš to. A pojď, To byla hraníčka. Dobrý. Dobrý. Tak jo. Tak jsme se zasmáli. Yeah, he's supposed to be down, but he's still got about 10 blocks to go. That's doable. Well, it's down school, it's not that close. It's kind of like, you know, I'm gonna walk down. you guys are eating Like you have, do you have 150? Do you have 100? I'll borrow. If I had more time, I wouldn't mind walking out of the town. But if we're in a hurry, I will walk tomorrow. Yeah, they're gonna go in a cab. You all get in. Tak co, Miloši, konečně doma, co? Tak jdem za Milošem. máme audienci u něho. Tady nebydlí. Bydlí na těch výlet tamhle. Stádečko. Stádečko jde. Chtěl jsem říct stádečko jde, ne, že stádečko stojí. Ale sluší vám to všem. Na ty kašnice ano. Myslíš, že je normální chodit na hrad s velikým zavazadlem? Uvidíme, jestli nás hradník trápí. Teďka vypadáš jak mafián. Igore, pojď. Jasně.
A pojď. Akce skončená. Povedlo se? No, paráda veliká. No vidíš, jak se pěkně povedlo. Banda 1 se chvilku dokázala nehýbat. Posíláme dokumentaci. Couvám. Teď co, Miloš tě nechtěl? Ne, vyhodil mě. Teď se nás balí čemodán natáhnout. Ona, co by. Chtěl něco šlápnout, tak mě varujte, jo? Pozor! Bylo pozdě. Málem mě nevarovali. Tak jsme před Rudolfínem. Banda dvořáků. A už mě se zdrhají. Můžete na červenou. Ne, na červenou ne, zelená bude. Táta mě vyfotí se šalinkou. Brňáci v Praze. Urota jdou. Jo, tady máme Standa se ztratil, Staněk se ztratil. Stane šel tak. Aha, no tak teda já jsem počkal, to teda. Staník tady někde zapad. A tady je hospoda, nebo nás tady někdo zmlátí? Tady se budeš jít vyčůrat. Další zákoutí. Vešel? Vešel, Standa vešel od firmy. Teď se vejde trošku. Kristýnko, co dělá co? Maví. To je jenom to třeba Dělám, co můžu. Jsme to pivo ohřeješ. Tak promiň, no tak pojď se jedno. Standa a jeho bodyguardky. Já jsem tam dělal režim.
Já jsem mluvám, ale ten ořechový chleba, si z toho neminuli. Byla tady takový dva malý kousičky. Nebyli tam. Co teď volal do kuchyně a mi tvrdí, že to tam bylo, tak já nevím, já jsem mluvám. Že by byly... Ale byla tam ta zeleň. Zapomněl jsem si natočit vyžebraný ořechový chléb. Užala. Já bych chtěl ochutnat ten skvělý nový chleba. Co oříšky? Voní po vlašáce. My jsme rádi, že ve skupině vládne dobrá nálada, aspoň jeden z nás se najít. Jsem bramboračka. Přátelé, našli tu další 50. Na 50. To není špatně. Ale na 50. Na 50 ano. Co teďka? Přišel hlad? Přišel hlad? Jdeme do KFCčka. Rychle, nejbližší cestu ke KFCčku, zvu vás na kyblíky. No, tobě to tančí, tobě to tančí. Já mám jenom šalinkárku. A je to. Jeden člověk nikdy neví vždycky, že? Poloviční jízdenka. Já jsem z těch nejmladší, víš. Jde do státu, že s nás taky někam metrem vyvez. Teda vás je plný vagon. Plný vagon vás je. Naše děti spíš na balkoně. Na balkoně, chudáci děti. U Verunky je to jednodušší. Na zemi, jo. No budeš. Jsem celý žhavej teda. U Michala je to horší. On tam má ještěrky, který v noci běhají. Já spím tam. Jako já. Všichni budeme u Verunky. Všude samý zmatek. Všude samý zmatek. Zmetok. Ranní vstávání. Polovina se chystá na maraton. Kiki ještě spí. Už mám pocit, že jsem tě slyšel před půl hodinou. Takže já tady mluvím. Mluvím. Slunce v duši. Slunce v duši. Jo, já vím, chudáčí. Dobrou půl. No, to vám ale chutná. Výborný. Pojď si tady vzít místo, kde jsi? Tak balíme. Balíme. To je vždycky to nejhorší na tady těch akcích. Já už máš balenou. Co tím chtěl umělec tady naznačit? To modrá je super. Prosím, Míšova Intka, ano. Míšova Pěkně Intka. se tam komponuje ta modrá. To je jakože Míšův sen, jo. Tak ona možná nese jídlo, ne? Ne, to je špinavý prádlo. Nebo se mu stará o prádlo. Co? Našich sousedů. Jo, pozvám ty děti. Jo, já ledně napínám ty Jo, výraznou. počkej. Ahoj. Ahoj, ahoj. Honzíka skvěl. Honzíka, no, Honzíka S tím vypadal tak elegantně. To hodíme potom vedle sebe. No, ale to bude začátek akce, konec akce. Ještě jak utíká před tou čalinou. Tady. To není spacák. Je tam spacák. Stando, dívej, jakou mám krásnou. Já jsem to viděl. Ta je, co? Tady nechat kusík. Je židle, ukáž. To ne. Vidím je. Ta síťovka je super. Je, no. Tak já nevím, když jsem někdo nacpe tu židlu. Židla tam do toho padne. Takže několik ještě máte věcí venku, člověče?
tady vypadávají nějaké komponenty z auta. No, takže mějte se moc pěkně, díky. Čau. V pořádku, Čau, čau. příště to budete ještě Zdar. Zdar. napravo. Do lodi vloď. Mám jen posvrkají kapesí. Jdete všichni dozadu?